Ročně v pražském provozu dochází k desítkám zbytečných nehod. V posledních letech navíc přibývá srážek tramvají s chodci. To chce změnit devátý ročník preventivní kampaně Není cesty zpět, která si klade za cíl naučit hlavně děti, jak těmto nehodám předcházet. Děti přijdou, vejdou do tramvaje, na oknech tak jsou fotky z nehod, kde došlo ke střetu tramvaje s chodcem a můžou se tady podívat na ty fotky, na ty záběry a v té chvíli policistka nastupuje, dá jim nějaké informace ohledně bezpečnosti. Povídáme si o tom, kdo všechno je účastník silničního provozu, že i chodec, který chodí po chodníku, i děti, které chodí do školy, takže jsou účastníky silničního provozu, musí dbát na své bezpečí a potom přicházíme právě k tomu bezpečí, i co se týká tramvají. Děti se tak seznamují hlavně s předpisem, že tramvaj má před chodci absolutní přednost, a to i na přechodu. Policistky proto kladou dětem na srdce, aby nepřecházeli koleje na poslední chvíli. Řidič totiž malé děti nemusí vůbec zaregistrovat. O tom se malí školáci mohli v kabině tramvajáka přesvědčit sami. Ve chvíli, kdy si sednou do té kabiny a před tou tramvají mají ty spolužáky a vidí třeba až 10. 12. kamaráda, tak zjišťují, že když budou přebíhat před tou tramvají, tak ten řidič je není schopný vidět vůbec. Já jsem se naučila, že nesmíme blízko chodit pod tramvaj. My se učíme, jak se chovat na ulici bezpečně. Musíme dávat pozor. Přednášky a besedy budou probíhat až do 29. listopadu vždy od 8.30 do 11.30 ve speciální tramvaji přistavěné každý den na jiném místě v Praze. Jejich přesnou lokaci mohou zájemci najít na webových stránkách pražského dopravního podniku. Kristýna Svobodová, Televize Praha.